Takže dobrý den, vítám vás z mého dalšího videa a dneska se budeme dívat zase na Kubu a je to video Vyplatí se Mallorca v lednu. Tak se, jako není to úplně, nevím, neviděl jsem to ještě, je to docela dlouho od vydání. A Kuba mě teda chválil, nějak mi tam napsali komentář na to moje předchozí reakci na Kubu, na kterou se můžete již kouknout na mém kanále, tom reakčím, že jo, klasicky, ale uvidíme teda, není to moc dopravní video, tak se jdeme teda kouknout, co teda, když tak se omlouvám za zvuk, já to nějak zkusím dát na maximum, ale nechci tady úplně, jsem na nádraží, čekám na vlak, tak nechci to tady úplně zase nechávat na plný pecky, takže jdem asi na to. Právě 3:36 a co je důležitější je, že hlavně -6. Proto si myslím, že nejvyšší čas letět. Našli jsme zpáteční letenku za 850 korun. A proč ten úvod byl jakože v nějakých těch 3,56 nebo 3,36 asi tam byl, ale proč tam byl jakože úvod jako -6, to taky není jako nějak moc nízká teplota, prostě klasická teplota, prostě nevím, obecně včera, jakože v zimě, to jako nevím, no, těžko říct. Dnes všechno uvidíte ve videu. Taky nevím proč tam jakože dává už prostého slova, že to tam ještě napíše. A sice s hvězdičkou je lepší, ale vůbec se to tam píše, no to je jedno. A teď tu vidíme nějaký autobus, no tak asi se to už objasní, proč to. To je hrozný, tady je hlášení a je tu zároveň prostě, to je něco vrtaj, tak já nevím teda, no konečně. Jo, to jezdí něco z Krakova do Vídně, to jsem ani nevěděl, ale cením, že si furt vybíráš místa vepředu, nevím, to musíš kupovat asi 4 roku dopředu, i když jsem viděl, když jsem chtěl jet z Prahy do Brna tím, že tam měli jako poměrně třeba 3 dny dopředu, že tam měli jako volno, ale jako, že si to takhle vždycky hlídáš, no, ale jde mi o to, co jsem to chtěl? No, že prostě cením, že jo, Regio, že tam ještě máš na to taky bych se chtěl zeptat, můžeš mi do komentáře odepsat, jestli o tom víš, tak teda jestli jako o tom si vidíš tohle video, Kubo, tak bych se chtěl zeptat, jakože jestli máš nějaký zaměstnanecký ty slevy, nebo jestli nechceš natočit asi že bychom natočili spolu nějaký video, no. Tak uvidíme, takže jedeme dál. Předu autobusu a s tímto čajem. A oni tam mají v tom dvoupatrovém čaj, to ani nevím. Jako je to možný, já jsem ještě tím dvoupatrovým, i když chci a furt mi to nevychází, ale tak jako uvidíme, no, tak ale divím si, že tam mají čaj, to je teda pro mě překvapení docela. Ale když jsem se podíval na sebe, tak jsem vůbec nic neviděl. Říkal jsem si, že jako v pohodě se nic nestalo, ale neviděl jsem to kvůli tomu, protože tam nebylo dobré světlo. Tady na tom záběru moc jako není vidět, to možná jsem si dal do stínu, tak jestli něco uvidím, ale není tu moc vidět, no. Ještě jsme teda ani neodletěli z Vídně a já měl jednu mikinu špinavou. Venku byla fakt zima a musím se s vámi podělit, že to byl první moment, kdy jsem viděl na letišti odklízet sníh. Co to vypadalo? Ok, tak. Ok, no dobře. Fakt hezký, ale my jsme se víc těšili do tepla, protože jsme odlétali na Mallorcu. Jo a rozhodl jsem se udělat takovou menší ochutnávku. Ale docela se divím, že jako takhle tím jednak jako, co jsem to chtěla říct, už nevím. Nevidíte na rovnatě, nabízí několik takovou menší ochutnávku. Jo, už vím, že si furt bereš ty prostě ty věci, co jsou prostě k tomu
když letíš na Mallorku, Mykonos Mallorca, nebo co to tam bylo triko, potom nějaký lesy s letadlem. A taky se divím, že právě letíš jako letadlem, že si myslím, že třeba lepší zážitek, příště bys tam mohl jet třeba busem nebo vlakem a pak třeba je lodí, takže jako to by bylo dobrý. A já, bej tebou bych si tam už občerstvení, když si chceš objednat, tak bych si objednal spíš v tom, třeba v tom prostě vlaku nebo takhle, nebo prostě i dopředu bych si to koupil, než takhle, protože tam to taky mají doví jak dlouho a starý a prostě drahý, no. Takže finální hodnocení, ať už tohodleto, nebo i toho, co má Denča. Je to prostě takový průměr, jo, za 6 euro asi na letadlo dobrý, ale dali bychom... 6 euro, to si dělá fakt nějakou legraci, ne? Já jako nevím, co jako, kolik bere peněz, jestli něco vydělává z YouTube, anebo takhle, kolik bere od RegioJetu, ale prostě za 6 euro nějakou prostě takovou malou bagetku, tak to je docela drahota. Takže jdeme dál, no. To znovu asi ne, takhle na Mallorce, ale konec nebylo moc příjemný, protože jakmile jsme začali klesat, tak mě strašně začaly bolet uši normálně. A i teďka mám zelený, takže skoro jako nic neslyším. A když jsme konečně doletěli až na vlastně letiště tady do Palmy a přistávali jsme na Runway, tak řeknu vám, že takové přistání bylo snad nejvíc extrémní, který jsem kdy zažil. Sami se podívejte, jak to letadlo sebou házelo. Extrém. Nevím, to se mi zdá jako docela v pohodě to přistání. Jako nevím, s čím lítáš nebo takhle, ale mně to přijde normálně jako přistání. Do centra jsme dojeli autobusem A1 za 5 euro a tak to vypadalo naše ubytování. Byla tam postel, pohovka, mikrovlnka, malá kuchyňka, záchod, sprcha, zrcadlo a balkon s nic moc výhledem. Za to nahoře na terase byl nádherný výhled nejenom na Castel de Belvedere, ale také z druhé strany na katedrálu. A 2 minuty od ubytka byla Mercadona. Prostě poloha našeho ubytování byla naprosto Nevím, co je to ta Mercadona, ale dobře, no, jako, teď zatím k tomu nemám co asi dodat, no. Skvělá, a my jsme se po rychlém jídle vydali do centra. Pokud mě sledujete delší dobu, tak určitě poznáte tyhle místa. Natočili jsme také ve videu, kdy jsme do Palmy přijeli s výletní lodí. Jako jo, sleduju tě jako delší dobu, ale asi nekoukám na všechny tvoje videa, sorry, jo, když tak, ale prostě nevím, jenom třeba na ty dopravní, nebo který mě prostě zaujmou, hlavně, že jsou třeba dopravní, jedu RegioJetem do Londýna, tak to jsem viděl, no, samozřejmě, že jo, takže dále, no. Takže pokud jste to video s výšlapem na hrad neviděli, tak se určitě mrkněte. A věřte mi, že přesně tohleto mi mega chybělo. Příjemných 17 stupňů sluníčko, bylo to fakt luxusní. Prošli jsme si okolí katedrály, došli k této věci, která pořád nevím, co je. A při večerní procházce jsme ještě mohli obdivovat vánoční výzdobu. Je to teda tady prostě moc nesedí. Nedokázal bych si představit trávit Štědrý den a mít ozdobenou Ok, já to teď pauznu, protože přijíždí mi vlak, víte? Tak jo, tak jsem teda ve vlaku, tak nevím, teď vám se možná zhorší zvuk, protože to musím stlumit, jsou tady lidi, takže to trochu stlumím, ale tak snad to budete slyšet, no. Venou Palmou brýlovek, kámo. Dobré ráno, čas je znovu na poslední a dneska jsme se rozhodli, jak už možná můžete vidět podle helmy, se projet na kole. Trasa byla kolem moře, z Palmy, kolem letiště až do arenálu. Kolem letiště až do arenálu. Jo, jako taky klidně bych se takhle projel na kole, jenom moment, já tady
si budu stoupnout asi někam do mezi uličky, ať nějak neruším. Tady by to možná mohlo být. Tak se když tak omlouvám teď za zvuk i za to. Teď se mi to přerušilo, takže jdeme teda dál. Já bych to teď stopnul, já si asi přelezu do druhého vozu, nebo do té druhé části tohohle z toho, protože tam ty dveře asi nějak nefungují, tak aby vás to nějak víc nerušilo. Že mi to furt takhle tady stmívá, tak, ale nechci se mi to kvůli jednomu videu přenastavovat, tak jdeme. No to jsme teda viděli, že se na červenou, to jako nemusíme skrývat. To jako rovnou musíš jako nám to psát, jsme to stejně viděli. Máme celkem daleko za sebou a blížíme se k letišti. Já vlastně, kde jste vzali kolo, to jste se někde půjčili tam, nebo jako nevím. Jdeme, když jsme zastavili, já jak tady nevidím nic, tak nevím. Jinak dobré záběry, jako líbí se mi to, jo, líbí se mi to. Tak a dojeli jsme konečně až k našemu cíli a víte, co na Malorce miluji nejvíc, tuhle krásně tyrkysovou vodu. A to značí jediné, jdeme do Jdeme, ne, já jsem vlastně měla asi stopnutý, takže jedu dál, jinak jsem říkal krásný záběr. Tak a dojeli jsme konečně až k našemu cíli a víte, co na Malorce miluji nejvíc, tuhle krásně tyrkysovou vodu. A nechápu, proč se to, jste se nešli koupat, jako to nechápu, proč jste se nešli koupat. Tak dobré ráno, je 13. ledna, máme znovu nádherné počasí a to značí jediné, jdeme do bazénu. Když jdou do bazénu, tak proč nešli rovnou do moře? No tak když ani Kuba to nevydržela, tak já jsem jako víc jako zimomřivej, takže to bych určitě nevydržel, si myslím teda. Že to nezdáváš, to docela cení vlastně, kde jsme? Hodně mě chlupy, dobrý, já jsem se bál, abych s váma nepřehl. No to ne, no tak já mám problém při 28 a jako on jde do 10 stupňů, no tak to fakt ne. Jak se naučit anglicky 4krát rychleji než běžný člověk a ještě u toho mít lepší
Jakože ve studenější vodě jsem ještě asi neplaval, ale tak plavat v lednu v bazénu. Kdo si to zkusil? Dneska jsme se rozhodli, že si uděláme túru. Našli jsme, že vlastně hodně. Jako já jsem byla v lednu v bazénu, v Česku dokonce, ale ne, že tam venku, takže já si to ještě přivřu, za chvíli vystoupil, takže. Hodinu od našeho ubytování jsou jeskyně a i vlastně hezká vyhlídka. Tak jsme se rozhodli, že tam prostě zajdeme. A ta vyhlídka by měla být, jo, přesně tam. To je majstr chleba. Bych teda přišel do té vesničky, ale že by tady někde měly být jeskyně, to teda jako fakt nechápu. Jo, tak semka bych úplně jako nechtěl spadnout, no. Normálně tu jeskyně vypadá, jak kdybychom šli někomu do baráku. Tak právě vstupem do jeskyní, Denča si chtěla sundat košili a chtěla si vzít vlastní svetr, protože jsme očekávali, že v jeskyních bude celkem zima, ale paní nám říkala, že tam prý bude 24-25 stupňů, což jakože nechápu, ale jako sundal jsem si mikinu, tak snad to bude pravda. A fakt nám nekecali, jeskyně byly nádherné. Měli jsme stáhnutého průvodce, který nám říkal všechno info. Jestli nevšiml té vody. Normálně koukejte na to. Neříkejte, že vám to nepřipadá jako květa. Já jsem si vlastně mohl zapnout data tady, no to je jedno, já teď vystupuju, tak se vás na chvíli pauznu. Tak já se můžem pokračovat. Prohlídka byla super a my jsme pokračovali cestou na vyhlídku. Cestou jsme míjeli domy, kde pěstovali citrusy, krásné výhledy a kozy. Kráso. Když jsme došli na úplný vrchol k této soše, nebyli jsme tam sami, tak to bylo vážně hezký. Až teda na ty odpadky, které byly všude kolem nás. Tak nový No to je jasný, to máš tady v Praze, je prostě tam někde v Brně, nebo kde bydlíš, no asi v Brně, bych řekl, tam bydlí většina youtuberů. den a nové dobrodružství na kole. Tentokrát jsme se rozhodli na druhou stranu až k tomuto výběžku. Nejprve jsme se projel kolem přístavu až na tento konec, kde vlastně nic nebylo. Aspoň tam v blízkosti byli oslíci. Spíš jsem myslel, že řekneš, že tam byl ten kanón. Tohle je znovu ta nádherná tyrkysová voda, o které tohle video básním. A my jsme pokračovali. A nechápu, prostě tam zase záznam zase spadl, tak jsem už naštvaný, takže jdeme koukat konečně. Tohle video básním a my jsme pokračovali. Trasa nebyla tak dobrá jako do Arenau. Nebyly zde moc cyklostezky, jezdil se spíš po silnici a jakože netrvalo dlouho a my jsme dojeli k našemu cíli, kterým byla tato pláž. A kde samozřejmě rychlá svačinka nesměla chybět. Počkej tohle video o sobě, se kterou bych chtěl jet na Malorku. Malorka je nádherná nejenom v létě. Počkejte, moment. Já se jenom dám jednu věc do tašky a můžeme jet teda dál. Tam byla strašná výhoda, že tím, že to bylo mimo sezónu, tak letenky byly strašně levný, nebyl tam vlastně skoro nikdo a mohli jste si užívat krásného příjemného počasí, zatímco lidi v Česku mrzli. Odebírejte a prostě zaleďte si taky na Malorku. Já to jsem dělal nový záznam kvůli minutě. OK, jako video dobrý, samozřejmě říkal jsem prostě pár těch typů, je tam třeba nějak jako neobyčejně, jakože ne letadlem, třeba prostě busama a lodí a takhle, ale jinak jako, jinak třeba další nápad pro video, můžeš jít do Ameriky lodí, jo. To teď chci taky někdy tam jet, ale prostě nechci nějak extra letět letadlem, takže jsem si říkal, že si na to začnu šetřit. Takže jo, děkuju teda, že jste se na mě koukali, diváci, a uvidíme se u dalšího videa, takže zatím nashledanou.